Dobrý den, vážení a milí přátelé. Zdravíme vás od krásného kocourka Dredička Srdíčkového. V boxíku vedle máme takovou zpěvačku, takže když se tady objevím, tak možná bude okolo pozdvižení. Nicméně pojďme zpátky k Dredíčkovi. Dredíček je momentálně po rozkapání, po revizi zoubku. My jsme nad tím dlouho přemýšleli, dlouho uvažovali. Účelem bylo podívat se mu i jakoby z druhé strany, jestli ho tam neomezuje nádorové onemocnění a tak dále. Případně bychom se rozhodli podle toho, co tam paní doktorka uvidí, co a jak dělat a tak dále, jak postupovat. Dredíček je takový chudáček, on se drží, on přišel kdysi ze Slaného, přišel rozbouraný, měl, jo, ty jsi se zvedla, jsem se podívala jinam, měl opravdu kožíšek, znám dred, proto Dredíček. Já si dodnes vzpomínám, jak on nemohl papat, jak byl úplně špatný, jak jsem mu dala vlastně kapsičku a on si celou tu pusinku namočil do kapsičky a věděli jsme, že má špatný zoubky, věděli jsme, že vlastně přišli jsme na to, že je tam krevní bakterie. Měli jsme zvedle ledvinové hodnoty, pak hraniční už, když už se ze všeho dostal. A on kdysi podstoupil takovou tu základní rychlou revizi zoubku, ale ty zoubky, ta tlamička ho trápila ho velice do budoucna a my jsme měli taková období, že tím, jak on je oslabený, tak nám se tady vlastně střídá v útulku takovýhle obdobíčka různá, virová a tak dále a nemohli jsme kocourka operovat. My jsme ale, protože už to začalo být neúnosné, my i na některých videjkách říkáme, do toho už se nebudeme pouštět, tam už to nebudeme vlastně řešit jinak než léky, ale mu se ta tlamička úplně rozkrvácela, bylo to špatný, takže jsme kocourka připravili na operaci a prodělal revizi zoubků. A určitě tam vyjde, že má autoimunitu v tlamičce. Krmíme ho hadičkou, sondičkou. On je v dobrém rozpoložení, protože on se mazlí, ale tím, jak tu tlamičku má bolavou, tak si samozřejmě papáničku ještě sám nevezme. Takže si budeme přát, aby Dréďa z toho vyšel úplně s tím nejlepším štítem a tak dále. On tím, že má ty ledvinové hodnoty, tam tu jednu vlastně nemá úplně v pořádku a tak dále, tak musí kapat infuze, nemůžeme používat všechny léky, které by dostávaly kočičky, které jsou v pohodě a tak dál, které ty ledviny mají úplně v pořádku. A uvidíme, Dréďa se drží, Dréďa se mazlí, Dréďa je úžasný kočičí kluk, akorát si chviličku pobude, než se mu všechno zhojí vlastně tadyhle v klíčce, protože on by třeba nepapal, kdyby byl ve skupině a bylo by to špatný. Takže takovýhle kluk musí se vždycky i ten otvor, ten vstup té sondičky ošetřovat, aby to bylo všechno v pořádku. A mějte se, přátelé, krásně. Děkujeme. Naschledanou. Ozveme se zase.